Povrch silnice v ulici Seifertova v Lanškrouně není tím, čím by se město mohlo pyšnit. Vedení radnice si tuto skutečnost uvědomuje a záměrem opravy se zabývá již od roku 2016. Ta komunikace, která je od obchodu, který je na sídlišti, ta slepa ke kosmonautovi lanškrounští budou vědět, tak ta je opravdu ve špatném stavu. Podle informací, které jsme získali, má být dalším problémem absence parkovacích stání v dané lokalitě. Plánovaná rekonstrukce počítá s nápravou také v této věci. Budou obou straně vybudovaná kolma stání, součástí stavby je i nové veřejné osvětlení. Stavební úpravy proběhnou kompletně, to znamená, jak stávající komunikace, tak nová parkovací stání. Mělo by tam být umístěn i objekt na ukládání tříděného odpadu. Takže opravdu kompletní rekonstrukce za poměrně velké částky. Částka se pohybuje někde okolo 15 milionů. Ve zmiňované sumě má být rovněž zahrnuto zhotovení další etapy tohoto projektu. A to je propojení této části ulice Seifertovy s ulicí Vančurovou, zastávajícím bytovým domem. Město tedy má představu o tom, co by chtělo zrealizovat, ale zatím se přesně neví, do jaké míry by tato akce zatížila rozpočet, který navíc ještě nebyl schválen. Existuje možnost, že by s financováním mohly vypomoci zdroje zvenčí. Předpokládáme, že na tuto investici budeme čerpat dotaci z programu regenerace panelových sídlišť. Její výši zatím nemůžeme ještě upřesnit. Upřesňovat se dále budou i termíny. Pokud bude vypsán příslušný dotační titul, mohly by být práce na první etapě, tedy opravě komunikace a výstavbě parkovacích stání, zahájeny v letošním roce.